Už v tom začínám umět to, ale ještě musím změnit na Twitchi. Ach jo. Heroes of Might and Magic 3, ano. A... aktualizujeme Twitch. Twitch aktualizován. Tak. Vyzkoušej. Já myslím, že přes nějaký takový ty služby jako Hamachi a tohle by to mělo jít snad. Není úplně důvod, proč by to nemělo jít. My jsme docela v háji, že jo, tady, teďka. Protože jsme přišli o naše hlavní město. Mám tendenci odskrolovat nahoru. A kde je ten Parchant? Tady. Co on má? Má toho docela dost. A kde máme toho našeho největšího Parchanta? Tady. A ten jde za náma? Ano, ten jde za náma. Kam až můžeme, se můžeme. Nazdar, Dane, čau, vítej. A my ti povezeme jednotky, nebo tady radši zůstaneme, aby nám nedobil ještě tenhle hrad? To je otázka. Otázka, ale jestli s tímhle to vyhrajeme. Asi úplně ne. Ale kde je ten druhý Jouda? Tady. Nevím, že my tam nedojedeme. To bude zajímavé ještě. Kolik máme peněz? 13 tisíc? Kapitol. Můžeme tady vlastně postavit kapitol, protože tam už jsme o něj přišli. OK. Tak jo. A tady jsme... Tady můžeme verbovat jak diví, ale... Chceme to, proč ne? Ale... Počkej, já tam mám hrdinu, ne? Nemám? Jasně. Co kdybys tady začal objíždět a sbírat? Co je tady? Throng? Sbírat zkušenosti a takovéhle věci. No, 4 mě vůbec nebavila. 4 Heroesy, to bylo výrazný změny, které mě nějak nezaujaly, takže... Takže tak jako asi tak, no. Problém, že já budu bojovat proti dvou frakcím teďka. Možná se zabiju s... Možná... Počkej, zdej sem jedu sem. Dobrá. Ten Parchant jel... sem, okej. Okay. Tady se nedá nějak... No, nedá. Já to vždycky zapomenu. Scrollovat pomocí kláves nebo něčeho. A ten jeho druhý hlavní velký hrdina je tady. Bylo ideální to dobít před týdnem ještě, ale... Počkej, já mám furt tohodle. Ale máme aspoň volnou cestu. Výborně. A je tady něco, co můžeme ještě s tím dělat. Tady je to taký zabitý strašně tahle oblast. Nebo zabitý oblast, no tady prostě není nic, co bychom mohli úplně dělat. Porazí ty troglodajty, ale... Upgradujeme střelecké jednotky, magogy, tak, a naverbujeme tyhle, tak, ten zdrhá modrej,
Béžovej. A béžovej ho nepronásleduje, to je na tom to nejhorší. Tak. My musíme vzít zpátky, co je naše právem. Ne. Pojď sem. Musím říct, že mi dost mozek jako míchá sem ovládání z Warhammeru, z Total War. Mám problém si uvědomovat, co dělá levý a pravý tlačítko. No. Těch 350 hodin na Warhammeru se prokazuje tady. Nebo projevuje. Okay. Výborně. Už je slušná armáda, dětička. Stále málo draků, ovšem. Stále málo draků. Víš o tom, že úplně první hra, kterou jsem o tebe viděl, byla ta tahovka, nepamatuji si, jak se jmenovala, ale podobně jako tahle hra. Co? Co jsem hrál podobného tomuhle? Tahovka. What? To byla jako série, nebo jenom představovací video, nebo něco? Si nějak nevybavuju, hele. Co jsem nějak podobného hrál. Modrej tady ještě parchant. Jestli oni vlezou do toho hradu. Oni tady ještě jenom zabírají. Zrada. Dej si, ty si naverbuješ tady jednotky nový. Musíme šetřit. Tak, ty zabiješ tohle modrýho šmejda. Cuthberta. Teda možná zabiješ toho modrýho šmejda. Co dáme za kouzlo? Shield, Stone Skin, Bloodlust, Curse. Máme Curse. Ty dělají jenom tak málo damage, jo. 3, 4. No ale udělají 200, mi zabijou draka. Oni mi zabijou draka, nechci, aby mi zabili draka, no to nemusím. A... Výborně, minotauři. Upgradeovaný minotauři nemají úplně konkurenci. Tak, grifové jsou v háji. Teď bratrova vražedný souboj. Lehce. Budeme střílet. Tyhle jsou nebezpečnější, no. Au. Ty kopíníci proti drakovi, to se mi úplně jako nechce líbit. takže zajedeme 45. No to ještě dává větší damage. Já nechci ty draky teďka... Plně.
souboj minotaurů a rytířů. What the hell? To bylo ale pořádné kouzlo. Jenom 103. Ne, nic moc. Minotauři, běžte na ně. Manticory zabijou tyhle. A je konec. Paráda. Až na tyhle ty. Power skill by 1. Ale my máme lepší, ne? Advanced First Aid. Ne, my nemáme nic mýho. OK. Ne. Oops. To by nebylo úplně jako nejlepší řešení. A my budeme asi muset jet sem taky nahoru. A verbovat něco, aby tam byl nějaký hrdina. A tady tě neporazíme, kamaráde, jsi moc silnej tady. Stáhneme se zatím. Days v pohodě, ty... Zkus porazit tyhle. OK. Tak zkus porazit tyhle. Ty už chtějí bojovat, výborně. Pojď sem. A to je asi všechno. Jsou oni nějak odolný? Blinding, ok, protože už jsou slepí, ok. oni jsou docela rychlí ty impové, oni se nezdají, ale mají dobrý pohyb. Jo, oni mají vlastně tu kouli, jo. Trolejti jsou pomalí jak... Nebudeme utučit. To vyrazím a on to, teď si počkáme. Tady máme víc jednotek, tak zautočíme sem. Výborně. První tam ještě tohle. Tak, ty si jaký počkej, Tak, a teď na vás můžeme jít. Boom. Nice. Basic Earth Magic. Je mák? Není mák. Overlord. Ale aspoň jedno by měl mít. Spell power. On nebude si sílat tolik kouzel, tak aspoň by měl silný nějaký. Co má? Takže takhle. Tady chceme něco postavit, než nechceme asi nic. Šetříme teda. Jasně. Co já potřebuju tady nejvíc? Manticory a minotaury a medúzy. A tyhle ty. Harpě by to chtělo nějaký. Čo máme hodně? Dřeva máme strašně moc. My jsme vzali tolik dřeva. Jo, protože jsme se plavili. Plavili jsme se. Trošku džemu vyměníme, trošku tohodle vyměníme, trošku toho, trošku onoho. A hnedle máme na jednotky. A vezmeme mi vás, proč ne? Tak, jasný. Víš jo, proč to? Tak, celá armáda. Teď přemýšlím, jestli to nedat všechno Geonovi, aby útočil jenom on. Earth Magic se hodí na oživování. Já mám dojem, že i na to cestování mezi městy, jestli si vzpomínám dobře. OK.
Že bych to dal všechno Geonovi. Tu armádu. Celou. Protože on má silnější armádu. Ta Labeta. Počkej, a není tady ještě ten druhý parchant někde schovaný, zašitej. Kde je ten druhý parchant? Já jsem úplně ztratil, kde přehled o něm. Ne. Tak, vyzničte tohle, jasný. Naverbujte si tohle. Jasný, a běž sem. Geone. Tak se posuň, ale. Zatím takhle, uvidíme. Vyčkáme. Je, modrej si vyráží asi zpátky pro město, to není dobrý. Ha. Fuck. Mí draci, mí drahý draci. Mí drazí draci. Hand to hand, to je jenom hand to hand, ok. Přestaň mi brát manu, ty parchante. No, upgradeovaný ďábel 7 proti 4. To není dobrý. Ani tohle není dobrý. Jo, jasně, štěstí. Jo, 3 draky, klidně mi zabij 3 draky najednou, proč ne, hele. Já je nepotřebuju, že jo, vůbec. Kolik jich je? 50, já už jsem si myslel, že jich je 153. Jo, Minotaury oslep, moje nejsilnější jednotku tady. Au. Jo, měl jsem to spojit. Určitě no. Fuck. Kolik má? 26. Au. Jo, vyleč si ho, to víš, jo. No, ještě jednou hraj, proč ne? No, vlítej. Au. Au. Jak to, že nedělá damage tomu drakovi? Nedělali oni damage více, no? To vypadá hodně špatně. Ne, opravdu. To tedy ano. Ono. Jak to, že oni nezabili ani jednoho? Co to je za... On má 7. To je 210 a jemu zbývalo 50 života. On tam má ten shield na sobě totiž. Už asi úplně nemá cenu jako... to nemůžu na nikoho dát, ok, skvělý bomba. Nemá... Už je jako víceméně marný, no. Zabiju jednoho draka, no. Jo, má 16 obranů, vidíš to. Tak to jo, no. Ona taky nikoho neskamení, to je pak těžký. Jedna harpie. Zapte draka, harpie, ne? Tak ne. Ještě, co dělalo to Blast? Já to nemám, že to kouzlo. Nemám. Jsem možná mohl dát Slayer.
To jsem možná mohl. On má ještě nějaký plášť. Nemůžu. Božínku. Bych tady nejradši seslal fireball, ale to mi zase stejně zautočí na moje. Já stejně nemůžu, protože on má ten. To je třetí level. Nikoho tím ne to. Tebe tím praštím a tři jsem zabil, to je úžasný. Tak, aspoň zabijeme draky. What the hell? Já věděl, že mám spojit ty armády a nejít takhle. Jednoho jsme zabili, paráda. No, potřebuješ ještě štěstí, že jo? Proč ne? Minotauři jsou nejlepší jednotky. Moje. Kouzlo jsem měl ještě použít, sakra. Kolik má života ten parcha? Ne, jasně, no, to pozdě. No. Prošvil jedno kolo kouzel. Kolik má života? 67. Na. Nažer se. 107, to už asi nezabijeme, co? Ne. 16. 15, 13, on si ho ještě vyléčí, kolik mu zbývá, au, nechte ho bejt, hele, zabijeme ho, tak, parchante, posledních 5, tohle dává 15 zhruba, zabijeme jedno tohohle parchanta, ne, zabijem tohohle, tak. OK, tak jsme jim zabili aspoň ty velké jednotky. Pff, už nic. Přišli jsme o našeho nejlepšího hrdinu se všema artefaktama. Dej zo pomstí! Mně se to neseká. Teda mimochodem. Nebo aspoň Twitch nehlásí nic, nebo to je OBSko nehlásí nic, že by se mi sekalo. Za celý 3 hodiny jsem ztratil jenom 87 snímků, což je 0,0%. Takže to je buď to Twitch, anebo u vás. Ale to bude Twitch určitě. Protože ten to rád takhle dělá. Čas. Zabijeme tři tímhle s tím, anebo jednoho a půl tímhle s tím. Jak přesně ví ten parchant, jak... Ach jo. Wait, what the fuck? Co to bylo? 10 demons rise from the dead, okay.
Kolik my máme? 40 nohy. Au. Takový kanon fodr tohle. Takový hodně velký kanon fodr. On je, až když je upgradeovaný, tak zasáhne v obě najednou, ne? Asi jo. Já myslím, že mám dorazit nebo jít spíš na tohle, jdeme spíš na tohle. Tak. Já vidíte, na to jsem taky úplně zapomněl, že tam je možnost jako vzdát se a utíct. Jako srap. On tam má ještě armádu, to si dělá srandu. To nezabereme úplně, hele. To není jako pravděpodobný. Nazdar, Trachto. Nazdar, vítej. Jak se daří? Hodíme, výborně. Okay. Kde jsou jeho parchanti? Tady je jeden jeho parchant. To je on, co tady byl. Jo, jo, to je on, to je ten druhej. Takže tady už se nikdo nenachází. To hlavního jsme porazili, nebo on utekl. No já vím taky, že právě někteří ty draci zasahují více cílů, nebo snad všichni draci, ale mám okej pocit, že, nebo možná ne asi všichni, ale někteří jo, a, ale to bude asi, až jsou upgradeovaný. No nic, nemáme co dělat, jasně. Oh shite, ten jde dolů ještě. To není dobrý dole, to není dobrý. To bychom mohli dát, ne? To dáme. To dáme. Tohle mě trošku děsí, ale... Teda tohle ne, tohle mě trošku děsí. No, tohle nedáme, to přijdeme o tenhle hrad. Takže se... Dejs zautočí na tohle. To dáme. Musíme... plnou... parou... před. A to není dobrý nápad, to není dobrý nápad, to není dobrý nápad. No ale... Hej, roztáhnu pak. No, pak. Roztáhnu je pak, mezi tím přijdu o spoustu jednotek. Aspoň tak. Teď nezasáhne tři najednou. OK. Au, au, au. Tak. Počkej, koho zabiju? Zabiju pět těhle, to je slušný. A nebo... docela dost těhle. Tak jo. Jo, zasahuje dva. Hi. Ale nevím, jak to, že předtím to nedělal. Taková laserová přestřelka tady. Přestaň mi píchat do draka. Easy. A ah, ono venku prší. Ještě, že jsem zavřel to okno. Tak, vítej doma, hrade. Navrbujeme nějaké... Oh! Okay. Harpě tady nechal akorát a troglodajty, no, to je teda...
je teda úroveň. Takže jo, takže si bude muset zase obět všechno. S tebou Opouštíme asi tenhle hrad, protože tohle neubráníme, ani kdybychom se... Jo, já nemám ani na jednoho. Fuck. Kolik z čeho stojí? Má cenu si verbovat aspoň jednoho toho? Možná ani, asi ani ne, ne? Ježišmarja. To byl blesk jako... Hnedka tady, ty krásu. To je super. Ha! Zde je úplně rozsvítilo v pokoji. Tady mám totál tmu a najednou se... Okay. Nějakých 30 grifů, anebo jednoho archanděla, toho grifinu. Vybral ty střelce spíš. A nebo ty rytíře možná vezmeme, kolik jich můžu. Archanděle jsou sice fajn, ale já prostě jednoho maximálně dám s těma surovinama, co mám. Možná jednoho aspoň. Mám aspoň jednoho. Aby se neřeklo. Nenecháme mu tam 4, necháme tam jenom 3. A ještě si vyměníme na ten zbytek těch rytířů. Něco málo. My ještě potřebujeme. Okay. No to je jasný uši, to je jasný, to já vím. Jen jsem přemýšlel, co bude tak jako nejvýhodnější z těch jednotek a že radši koupím víc něčeho jiného než jednoho archanděla, který jako sice udělá nějaký věci, ale není to zase takový zázrak, no. To jsme nenaštívili, co je. Tak zdrháme. Tak nezdrháme, tak nic. Když zaplatit vlastně, no. Nemám žádný peníze. Retreat, to mi nezůstanou žádný ty, ne? To mi nezůstanou... Ty krásy, jsou blesky. To mi nezůstanou žádný jednotky, že jo? Bo jednotky přijdu, když dám retreat. Jak to je? Jo, to je vlastně i autokombat, no. Jak to je? Tohle si stejně nemůžeme dovolit, protože to nemůžu zaplatit, takže to je vlastně jedno asi. Ale přijdu o jednotky, že jo? Tak to má... Jestli přijdu o jednotky u retreat, tak... se vyplatí bojovat aspoň do posledního dechu. Zničit. Co se dá zničit. Jednoho zabil jenom? No, protože máme úplně ne... No, jasně. Ach, jo. No, oslep tu nejlepší jednotku, co mám. Tak, výborně. Jak on ten parchant... toho nezabiju.
Tohle zabijeme jednoho. Ne, ani jednoho? What the hell? No to je ta obrana, sakra furt. Au. Au. Okej. Okay. Nazdar. Jo, tak dobrý, no, tak se to zatím vybíjí dobře, ten, ta série tady. On mi nezabral tohle, nikdy, no ta hra. Pětistovka se hodí vždycky. No a tady se nám blíží Parchant, jo, no, blíží, ten se může blížit, ten nic neudělá. Takže to je jedna věc. A... Ne. A přemýšlím, kde ho naverbovat. Asi v tom druhém našem. Jasný. Okay, jo. No jasně, že jsou tady troglodyti, to víš, že jo. Proč ne? I zpátky. No, modrej si zase přivlastnil hrát. Oni spolu nebojujou, ale... Tak to není fér, ale... To je hnus velebnosti. Throng těch střelců. Krása. Máme silnou armádu s ním, ale ne zas tak silnou. Tady nejsou žádný měsíční. A můžeme trénovat aspoň tady na tom. Když zruším ten kombat, dostávám zkušenosti za to. Nebo ne, nebo to musím projít. A měl za to, že jo, že dostávám zkušenosti, i když ruším, jako když nepřijmu ten kombat. To spíš jako zbytečný ve smyslu, že vyhraju tak s přehledem, že nemá cenu to se zdržovat na tom. Víte někdo, jestli dostávám zkušenosti, když to přeskočím? Já vím, že nebojuju, ale jako porážím je, že jo, vlastně. Já je jako porazím, nebo no, nechám je zdrhnout vlastně možná asi spíš. Oni zdrhají, okej. Okay. Tak jo, no, tak budem sbírat zkušenosti. Jako je zní to logicky, no, že nedostávám. Měl vždycky za to, že jo, aspoň trošku. Šest jenom. No, s deseti pejskama asi neuděláme, no se třema už vůbec neuděláme díru do světa. 15 neupgradovaných impů, to je taky krásný. Tak, hele, čekej. Vy čekejte, oni se pohnou a my zautočíme dvakrát, tak. No, výborně, vy nemusíte ani čekat už. Čekej, tak nic, tak. Paráda. Asi zautočíme rovnou, co? Tak. Oni se vzdávají, no jo. Jo, vzdávají se, no. No tak nic. Jako, a bude někdy ten modrej bojovat s tím béžovým, třeba? Evidentně ne, evidentně hrajou spolu, jako. A ještě mi tady šmejd zabírá věci, jo. Po co ty šmejdu? Já musím počkat ale na to. Já musím počkat na... Týden. Já ho nechám tady zatím. A uvidíme. Když se rozhodne někam jít.
verbovat úplně vše, jenom tyhle ty. A ty zůstaň tady pro jistotu, no. No já jsem dával nula týmu, no. Jako... Takže... Nejde se podívat na nastavení, jestli nejsou v týmu, mělo by to jít. Tam máš ukázanou, jakou mapu hraješ a tak. Kde v nastavení? Tady ne, asi co? Options? Tady. A, tady. Jak to, že jsou jenom dva, když jsem tam nastavoval víc? What? Tady by byl tým, ne? Myslím. Nebo kde to bylo? Tady to bylo, ne? No v týmu evidentně nejsou. Asi teda. Two humans, three computer. Ne, levels two. Size 340, levels 2, 3 humans, computers 0. What? Kdy tam byla celá ta... OK. To celý nějaký divně nastavený. Ach jo. Evidentně jsou. No počkej, ale teď... To by tady bylo uvedený, ne? Někde. Už jsou v týmu. Nevím. Pojedem do hradu, protože to se mi nechce bojovat. A nemám tady co trénovat, takže... ty medúzy, ono jich je docela dost, co? Ještě počkáme tady s tím jodou. Tak to je na prd, jestli jsou v týmu. Ale evidentně jsou, protože spolu nebojujou. Což mě teda docela krká. Plus jedna health. To je super. Chci ten meč. Hej, co? Tak, dobrá. Máme meč, paráda. Tak jo, dojedem ho, jdeme. Jestli tohle prohrajeme, tak asi končíme a dáme novou hru. A to asi neprohrajeme. Doufám. Au. Přestaň útočit, ty vole blbej, na naše vole blbej. Jo, tohle je nejhorší sedmá jednotka ve hře. On ho nezabil. To je vůl. On zdrhá, to je parchant.
Ach jo, to je blbý, oni zdrhají. Mimochodem, dneska jsem natáčel Stellaris. Apokalyps. Tam byly bitvy. A hlavně, no, nechte se překvapit. A je to dobrý, je, ta mechanika s těma Mongolama se líbí, se mi líbí, hlavně to fakt funguje jako Mongolové, jo, že se opravdu chovají i v určitých situacích jako Mongolové. A to je docela fajn. Počkej, tuhle potřebujeme. Tak, kolik mám peněz? 40, jo, tak to si naverbuju leda tak suchý z nosu. No tak samozřejmě, že jo, když ve velkých množstvím to plus jedna HP, to udělá svoje, že jo, to je jasný. Ale vypadá to docela komicky. Co s tebou? Asi nic. Co s tebou? Kolik máš zkušeností? Že bysme ti naverbovali nějaký, nebo dali nějaký zkušenosti? Kde vidím, kolik má zkušeností? Tady, experience. A je tady někde vidět? Tady to vidíte, to je super. Bychom mohli udělat tady na tomhle level. Kolik já mám money vůbec? 41 z 50, to je nic moc, ale nebudu plýtvat kouzla. S tebou ne, pojedeme s tebou. No výborně, a s tebou ne, a s tebou, tak kurá. 556, no tak nic. Jsem čekal, že dostaneme víc. Za takto náročný boj. Kde je ten parchant nějaký, co se tady objížděl? Co tady projížděl? Orin, ten má úplně shit armádu. No, Throng těhle, můžeme zase dobít. Já jako to dobiju, horší je, že já, počkej, Oris, nazdar, horší je, že já nemám jak to ubránit, ty jednotky, ty armády. To je ten problém, nebo ty hrady nově nabitý. Já nemám dostatečný množství hrdinů schopných a jednotek schopných, který by to se tam sbírá zkušenosti, jak... Kam šel? Kam jel? Kde seš? Tady seš. Ty šmejde, počkej. Jediný vstup tady do podzemí. Jo, vidíš vlastně toho Geona. A oni se tam objevují časem, že jo? Občas jako problesknou, no. Ale to možná jsem měl zkusit minulý týden, spíš. I když on když zemře, tak asi ne, to nebude hned ten týden. Tak, hezky po pořadě. Co tady s tebou? Pojď naverbovat impy. Tak, jasně. Tahle budova se stává pak velice málo užitečnou, když máte upgradeovanou armádu, máte ji plnou, tak nemáte to kam dát. Ty kráso, ten tady levlý parchant. Jo, minulý, já, no, kdyby se vzal, no, já vím. Je zajímavý, že mi nechal tyhle některé věci. Schválně, jestli ten počítač teďka jako ví, jo, já jedu třeba sem, a nemusím nutně jet sem. Ale, že zadám takhle, jakoby, tu cestu, tu trasu, tak ta umělá inteligence to ví, že jsem jí tam zadal a že tam budu útočit příští kolo. To určitě vidí, parchanti. Určitě to vidí. Určitě podvádějí.
ti podvádějí. Jsou to druhý? Nejsou. Naopak. Naopak. Malem došlo ke katastrofě. A v Infernu... Tady se nám to nějak... Proč ne? Jej, pavus. Nějak se nám to tam hromadí. Já vím, jako já chápu, že to je lepší to mít, že jo, jako toho draka třeba vyprostřed a tohle, ale to potřebuji po pořadě, já to, no jasně, že to mít. Já to prostě nevydržím to mít ne po pořadě. A za to nemůžu, to je taková porucha. Mnoha z poruch. No ale to dobijeme. Jo, jako je jasný, že on má nějaký pohyb, že ho jako takhle vykreslený, tak když je veprostřed, tak je to nejefektivnější, ale prostě nemůžu. To nesnesu. Ne. Au. Je zajímavé, že ty obránci už vždycky střílejí na harpě. Přestaň mi útočit na mý troglodajty, ty. Vopeřenej. Vyprsenej. Ty je jeden. Pojem sem. On vyjede, zautočí na harpě. Samozřejmě, že zautočí na harpě. Proč by útočil na někoho jinýho? Všichni útočí na harpě. Copak je dneska den, zautočte si na svoji harpy? Tak. Kouzla bych mohl taky používat nějaký, že? Co mám za kouzla? Slow, blind, jim jinký čum, blind. Můžu to? Remove obstacle, hradby? Ne, nemůžu. To by bylo moc jednoduchý. Ach jo. 160, to dává 80, okej. Okay. Tak, tak. No, teď mi zapí. Troglodajty všechny, ty parcha... Máme nějaký slabý koule asi. Ach jo. Tyjo, to se mi docela nechce na ní utočit. To mi zabijou draka jednoho. To mi furt zabijou jednoho draka. Ale musíme, no. Co se dá dělat. No teď! Teď máš štěstí. Ale utočíš. Ale to je dobrý, tohle z toho beru. Jenom jednou. Výborně. No samozřejmě naverboval. Já nemám se místo v tom, takže to je jedno. Ale jo, tohle si vezmeme. Jo, tady, tohle je super, to se mi vždycky líbilo, tohle, Gundula. Já jsem pak jednu dobu hrál za ten Stronghold. Vím, že jsem měl takový období, že jsem za ně hrával. Jako nebylo to úplně marný. Nebylo to žádný teda jako úplně vítěz, ale... Nejhorší, že já tady s těma hrdinama v podstatě sedím a nic nedělám, jenže já nemám jako v podstatě kam jet, já když odjedu odsaď, tohle neporazím, a takže musím odjet po moři, někam, kam. Já, možná sem, jenže on je tady parchant, že jo. Ale počkej, no to zní zajímavě, jenže on tam přijede určitě a mám já summon boat? To jsou questy tady, no ty. Summon boat, okej.
Jenže on tam přijede, porazí ty mágy a zabere mi hrad, že jo? A to já ten hrad potřebuji. Já chci... Můj hrad. Tady nic nemáme. Můžeme někde někoho verbovat? Tady můžeme verbovat. Jsem měl možná naverbovat, než jsem odjel, asi jo. Ale on se blíží stejně ten. Dej, nic. Blíží se... Týden. On mi určitě přistane u toho... Kam zase jede tenhle parchant? Zase útočí. Máš poruchu taky, ale občas je lepší si zvyknout jinak, taky mi to trvalo pár let. Dobře, Mumulinko, tak já ti taky příště připomenu, že je občas lepší si zvyknout jinak, jo? OK. Harpy jsou nejnebezpečnější na dobíjení, když jsou... Pojďte to otočí do hradu a vrátí se zpátky a nikdy dostali vrát. Jo, to já vím, víte, jo. To je super na nich. Oh, má pohyb, super. No počkej, ale pojedeme hnedka zabíjet spíš tohle Joudu, nebo... Kde je ten Jouda? On je tady. Oris. Ten mi moc neudělá. Ten mi taky toho moc neudělá. Nebyl tady ještě jeden Jouda, sakra. To hledání těch hrdinů na té mapě je tak otřesný. Protože já bych nejradši jako... šel sem. To můžem dobít úplně krásně. Úplně nejvíc jednoduše, krásně, maximálně. Jdem to risknout. Jdem to. Jedno políčko zbývá. Za co? Za co mě trestáš? Budeme tady verbovat nějakou obranu? On tady není nikdo, kdo by nás ohrožoval poblíž, takže asi jako ne úplně. Možná tady něco postavíme. No to je mi k ničemu, když nemám žádný jiný hrad. Za 15, no to jsou všechny prachy, to nechci. Za 5, to je taky drahý. Něco upgradeneme. Aby se neřeklo. A už se sjížděj. Oni, jakmile vidí, že já tam nemám hrdinu, tak se sjížděj. Já tam nemám ale žádný jednotky v tom hradě. Jako vůbec žádný jednotky, ale... To mě porazí... Aspoň tak. No nic, vyrazíme s tebou. Ničitelé harpí. No, to nezasáhlo. Že utočil na tohle políčko a on by musel být tady. Aha, jasně. Moji troglodajti! Ty šmejde. No, to jsem měl spíš zautočit sem a o něj se postarat minotaurem. Ach jo. Tyhle jsou nebezpečnější. Au. On to nepřeletí. Velemralína.
Máme málo toho. Kolik jich tam je? 24, to vypadá jako 2. Zapte tyhle. A... To by měl zasáhnout oba. A jasný. No. Nebudeme útočit. Teď budeme útočit. Juhu, máme další hrad. Máš knihu kouzel? Mám knihu kouzel, mám nějaký kouzla. On je slabý strašně. Vypíškej, myslíš u toho hrdiny? V tom... Jo, ona je warlock, ona má knihu kouzel. Ale prdlajs tady. Něco máme, něco budeme moct sesílat. Tak, tím jsme tady lehce nakrkli. To nemá úplně upgradelý. Zvedneme morálku. Nic tady není. Potřebuju, bych docela rád navštívil, ale důl je teďka důležitější na kolo. Mi se nechce zase vracet, já chci jet... Počkej. Bude lepší to obět takhle? Asi jo. A kde je tady ten parchant s tou lodí? Tady je modrý parchant někde. Problém je, že máme modrou vodu a že ho nevidím. Tady není nikde. Dobrá, no, tak to bude zajímavé, a on zautočí samozřejmě... On je schovaný pod tím, já to tušil. Já on zautočil ten druhý, aha, tak nic, no, tak to je jedno. A oni asi nedojdou do příštího kola. A, děkuju. To bylo skoro jak znásilnění. Ten druhý šmejt. To je další šmejt. Jo, to jsou ty bíci. Ty se mi vždycky líbily, jak byly taky hezky barevní. Je ta Orisa. To není Orisa. Jo, ona je v podzemí vlastně. Jasný. Okej. Okay. Oni si jako myslí, že si ty hrady tady budou jako prohazovat, nebo... No, jako co jako? Co jako? Tak, teď je to opačně celý. Ach jo. Mm.
Ne. Počkej, kde je ten modrý parchant s tou... tady. Můžeme si vylodit tady? Můžeme, to budeme potřebovat. Takže jsme dopluli velice daleko. Výborně. A... ano. No, my budeme potřebovat... Má cenu se snažit utratit všechny peníze za ďábla neupgradovanýho. Nebo spíš naverbovat, asi spíš naverbovat to, co máme. Takže toho moc není. No dobrý, nejde. Okej. Okay. Jo, on mi naverboval veškerý ty jednotky. To je parchant. Je šede? Ne, šest. Au. Au. To není dobrý tohle. To vůbec, a ta už útočila. On se bránila. Tohle je hodně špatný. Au. Au. Jo, oni vlastně ještě zraňují jeden. Ha, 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 ha. Já vlastně nemůžu ani dávat kouzla, co? To je taky hezký. Co máme ještě za šikovné věci? Máme ani pořádný kouzla. Kolik stojí to Resurrection? 20. Vlastní jednotky. To je vůl. Ne, proč jednou se chce... Tak, proto. Tak nějaký řecký báje tady, medúza nechala skamenit minotaura. Jo, my bychom ho porazili možná bez těch nových naverbovaných jednotek, no. I když mám takový pocit, že mě porazil tyhle vášky jenom. Můžu dát Resurrection na draka? Asi ne, co, když na něj nemůžu sesílat kouzla. Jo, to je ono. Zapte tu vášku, ta mě opravdu krká. Jako... on jako ani není schopen zabít tu vášku. Hurá, sláva, radujte se. Váška zemřela. Drak tě zabije, tohle tě taky zabije. Ani jednou si nezabil ty. On má 11 obranu, aha. Taky dobrý. Au. Má on nějaký artefakty? Zjistím to nějak? Nezjistím to nějak, co?
Asi je na čase utíct. To jsme udělali slušný ztráty, no. What the fuck? Tenhle mě tady docela jako trápí, ale... Tenhle človíček. Jo, já to neprojedu, dokud neporazím tyhle parchanty, jo. Nebudu s nima bojovat, děkuji pěkně. Co ten modrej? Někde mě tady bude zase násilnit? Nebude? Dobře. Jo, no ty tam radši prosím tě nejď. Evidentně... A nebo to zatím oběť tady a počkej, až se Dej zvrátí a pak jim nakopete společně říďku. Tady něco bylo, nezbylo, dobrá. A tady musíme verbovat. Tady toho je až. Tady toho zase je až. Kolik máme hodin? Ajajaj, to už je hodin. No nic, salite se. No, evidentně. Gloria. Ne, voda tam ani nedojede. Voda je... Voda tam nedojede. Tady on jí zabije. To dojede. Co kdybych jí poslal sem, dal vyvolat člun a nasedl? To by šlo, ne? Příští kolo on dojede sem, já popojedu sem a vylodím se a on mě zabije. To by nešlo. Ale když pojedu sem, tak mě to prozabije. Příští je třetí den a tady nic není. 15 impů, výborně. Budeme doufat, že mě nezabije. Nazdar Horus, vítej. Okay. Tak. No dobrá, jestli na mě zautočíš, tak jsi synem smrti. A to je tenhle, Že bych se třeba podíval, který z nich to je. Ale ne, nepodívám se. Nic. Safe. Ano, děkuji pěkně. Takže, prosím pěkně, to bude pro dnešek vše. Dáme tohle, tak. Výborně, quit to desktop.